Rodina i český hokej se v úterý 16. května v severočeské Kadani rozloučili s legendárním útočníkem Petrem Klímou, který zemřel náhle ve věku 58 let. Mně se ani líbilo, že byl svůj takový. A já jsem přišel do Edmontonu, tak on byl pořád samý srandičky. A já jsem vlastně vůbec nemluvil anglicky a on vždycky to měl překládat. A vzpomínám, že vždycky si to dělal hroznou srandu. Jako. Si pamatuju, že jsem přišel do Edmontonu a že jsme na let a já jsem si to nějak nevšímal, ale vzal jsem si helmu, ne, oni všichni byli na ledě bez helmy, ne, a on mi říká, co tam kam jdeš s helmou. Já říkám, no jdu na let, a on říká, no ale tu si tady nejknou, se budou smát, protože tam se trénovalo bez helmy. Tak si pamatuju, že mi nechal trošku vycukat a byl úžasný kamarád a kluk. My jsme seděli vedle sebe na exhibici v Praze a myslím říct, že to byla sranda s ním, protože jsme vzpomínali na ty věci, které se dřív udály a myslím, že to byl pěkný zážitek pro všechny a hlavně pro něho, protože byl nejstarší hráč a myslím, že to byla velká sranda. Na pohřeb dorazilo přes 100 lidí, kromě rodinných příslušníků, včetně synů Kellyho s Kevinem a veřejnosti, dorazili další hokejové osobnosti jako Bedřich Čerban, František Musil, Viktor Hýbl, František Lukeš nebo David Kaše. Na společné zážitky kromě Vladimíra Růžičky zavzpomínali Robert Reichl a Martin Ručinský. Já byl úplně v šoku, já jsem vůbec nevěděl, já jsem si myslel, že to je nějaká sranda nejdřív, protože já jsem ho teda dlouho neviděl, nebo dlouho, měsíc jsme se neviděli, ale se mi to zdá prostě, jak zlej jsem a strašně mladý člověk, 58 let je strašně mladý a je to nesmírná škoda. Paradoxně dva dny předtím, než se to stalo, jak jsme spolu mluvili, protože jsme plánovali další jaký zápas a přislíbil, že přijede a škoda, že už není mezi náma. No. Já se pamatuju vlastně Litvínovi, když jsem ještě chodil jako malý kluk se koukat na Ačko, na Litvínovský, tak pamatuju se tu lajnu s Růžou a s Rosolem Petrem a byl to neskutečný hráč. Pak jsem měl to štěstí vlastně, když mě draftoval Edmonton a přišel jsem do Edmontonu, tak on si nás tam s Pepou Beránkem vzal pod svý křídla a strašně nám pomohl. A pak už vlastně ty naše kariéry se tak nějak spojovali tím, že jsme hráli proti sobě, buď v NHL, nebo někde jinde. A pomínám na něj jen po nejlepším, protože byl to velice pozitivní člověk a vždycky mi dokázal rozesmát. A už jenom, když mi zavolal kolikrát, tak už jsem se smál, jenom že mi volá. Byl neskutečně nabitý energií a rozdávali všude, kde mohl.